Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vytíráme republiky po celé republice. Tady mělo právě teďka být něco ve stylu, že vytírám podlahy po celé republice a měl to být můj novej pozdrav a narážka na moje šílený vlasy. A máme tady další videjko. Tentokrát to bude teda Fallout Shelter druhý díl. Ohlasy byly celkem dobrý, psali jste si o to až do teďka, takže si myslím, že je dobrý udělat další díl a máme ho teda tady. Tak, vstoupíme teda do našeho vaultu číslo 2 a rovnou bych vlastně mohl rozebrat to, čím jsme v minulém díle skončili. Skončili jsme tím, že jo, přesně tadyhle ty dva týpkyně. Tak přesně tady ty dva. Dobrý začátek, dobře jsme to tady koukám chytli. Vlastně oni tam jakože spolu mluvili, potom tam začali spolu nějak jakože trsat, nevím. Jak vidíte, jak jsem vám říkal v minulém díle, utekli takhle krásně se schovat tamhle dozadu. Objevují se tam zvláštní smajlíky, opravdu nevím, co tam můžou spolu asi tak dělat. Zřejmě tam hrajou karty. Vidíte, že vyběhli teďka, vybíhají. Ženská nějak sloustla, vůbec nevím, co to může znamenat. Nejsem nějaký vzdělanec, ale... Rovnou se podíváme na zbytek našeho vaultu, pozbíráme tady nějaký ty zdroje. A co dneska budeme dělat? Dneska si určitě někoho pošleme tady do Wastelandu, jak jsem říkal, že se tam posílají ty lidi, aby nazbírali různý ty zbraně, co se tam ještě potom sbírá, obleky a různý takovýhle důležitý věci. Můžeme postavit něco novýho, co to je? Storage room je hodně důležitá, tu bych si určitě mám na ní prachy, takže storage room si určitě postavíme. Protože do storage room se skladujou jakýkoliv věci, které vlastně seženete, ať jsou to zbraně, ať jsou to obleky, tak prostě cokoliv třeba se přinese z toho Wastelandu, tak se musí někam uskladnit. A od toho jsou tady ty storage roomky a ty jsou celkem důležitý, takže je dobře, že je máme. A koukám, přichází někdo novej? Někdo novej, kdo by se k nám chtěl připojit? Ty seš kdo? Brittany Adams. Ty máš inteligence 3. Takže tady Brittany, potom kopneme, teďka jí dáme, tam má teda perspection na dvojce, takže teďka jí kopneme určitě semka k vodě, i když vody je tady teďka celkem hodně, oni není opravdu potřeba, ale koukám, že tady bude možná trošku moc, hodně lidí teda, tady dole, ale tak to asi vůbec ničemu nevadí. Vlastně se všema zdrojema jsme na tom celkem dobře, jenom koukám, že tady, joj, koho jsem chytnul? Kdo tady svítí? Tady tebe, takže ty tady můžeš zůstat. A podíváme se, rovnou bychom vlastně mohli někoho poslat do Wastelandu, uvidíme, jak se mu bude dařit. Určitě pošleme tady Joshu, protože ten má Strange 5, potom tady má Merz Gear, má Perspection plus 1, Agility a Luck. A hlavně má tady tu zbraň, což je Missile Launcher, to je prostě snad nejsilnější zbraň. I na tom mém účtě, jak mám, tak tam jsem takhle silnou zbraň ještě neměl. Ty seš taky, ty si nám přišel tady ten dveler, ale ten určitě není na boj, ten tady má... Ten patří do kuchyně, tady ten. Takže určitě pošleme teda tady Joshu do Wastelandu. Nemáme žádný healy, nemáme nic, takže... Bude to na jeden zátah a vlastně když ten dveler tady v tom Wastelandu, když umře, tak to vůbec ničemu nevadí, protože za nějakých pár tady těch coinů, jej, to jsem nechtěl, žádný shop, tak za nějakých pár coinů ho můžete oživit a vlastně zavolat si ho zpátky. Takže já to nechám takhle do příští epizody, když tady budeme třeba v příští epizodě, tak se tam napíše, že třeba už je tady v tom Wastelandu 20 dnů, nevím, podle toho jak dlouho přežije. A máme, pošli jednoho dvelera do Wastelandu, 25 tady těch coinů. Musím si brát 50 vody, vlastně 50 těch bodíků vody, řekněme. A za to dostaneme lunchbox, to je strašně důležitá věc, mluvil jsem o tom v minulém díle. Takže vodu, nebudem to rašovat, počkáme těch 20 vteřin, seberem to a potom si to zkusíme rašnout. Kolik vůbec padá? 18. To není vůbec špatný. Jídlo, výborně. Collect 50 food. A když máme food, tak co se stane? Jenom 25 coinů, tak to nic moc teda. Tak, rozhodně bych to tady chtěl nějak rozšířit, ale nemám z čeho momentálně, takže asi ještě počkáme. A hlavně právě, že i tady ty dveleři, co vlastně jdou potom do toho Wastelandu, tak ty potom přinášejí různý zbraně, dokonce i healy, tady ty, tady ta vlastně, tady ta věcička, tak to je heal. A nosí i prachy,
tady vidíte takový to Cčko. A on vlastně tady po celou dobu, co tady je, tak tady bude něco psát různýho, jak se mu daří, koho zabil a takhle. Můžeme si vlastně hlídat i jeho život, podle toho můžeme poslat zpátky. A začneme to tady, tak schválně. Jo, povedlo se to, povedlo se to. Sebrali jsme tady ten lunchbox, rovnou si ho otevřeme a dáme pořádný hype na nějakou hodně dobrou věc. Takže uvidíme. Bum! Aha, ještě ne, dobrý. 500, výborně, konečně můžeme rozšiřovat, konečně můžeme stavět, máme z čeho. Co tu máme dál? Oh. Přesně, teď jsem chtěl říct, že to je oblek do kuchyně a přidává to agility, což jsou přesně bodíky do té kuchyně. Takže tam oblečeme nějaký ženský, nebo chlapovi. A duct tape. Power krát 50, je snad nejhorší věc, co můžete dostat, nějaký zdroje. A 500 kapsí, takže to není vůbec špatný. Mohlo tam být teda nějaká supersilná zbraň, supersilnej oblek, ale když jsme dostali takovýhle hodně těch peněz, tak to vůbec to není špatný. Můžeme si konečně teda rozšířit vault. Buď budu upgradeovat, nebo budu přistavovat, to teďka nevím. My life is so awesome. No to je. Můžeme rašnout kuchyň, proč ne? Aspoň se jim zvýší nálada, paráda, kolek 50 food. Nějaký lunchbox v úkolech není, takže se o nic snažit teďka nebudeme. Co bych upgradenul? Ne, rašné. Upgradeneme kuchyň. Upgradeneme tady na vodičku. A můžeme upgradenout a upgradeneme i tady tu. Upgradeneme tady i power station. Jak vidíte, tak vlastně bylo tady nějakých 18 u vody, teď je tady 22. Ono postupně se to navyšuje, jakmile to vám chodí každých pár minut nějaký ty zdroje, tak potom je vidět ten rozdíl. A hlavně má to prostě nějaký výhody, tady můžete vidět i production, i plus storage, jakože tady se nám přidávají do těchto bodíků nahoru místa další. Takže to nebude jen tak přeplněný. To jsme teda naupgradili, tady máme tlustou ženskou. Už jsem na to přišel, ta ženská bude určitě těhotná teda. To mi to ale trvalo. Máme tady teda Matthewa. Ty máš co? Ty máš Strange. A Strange patří tady do elektrárny, takže ty jdeš sem. Ženská, ty jsi sice těhotná, ale to nikoho nezajímá. Nahoj do kuchyně. A tady máme Vauldor. To je celkem dobrá věc. Já na svém vlastně účtu mám na maxu. A dáte 500 za upgrade. Mám pocit, potom se to nějak jako ještě navyšuje. Pochopitelně jsou asi 3 nebo 2 upgradeovací prostě levely. Teď jsme jakož na jedničce s tím levelem, je to tady úplně normální, otevírá se to celkem jakož řekněme nudně. A když to potom za 500 upgradenete, tak ten Vauldor je vlastně silnější, je to tady takový líp vybavený řekněme. No a potom když na nás útočí Raidři, což jsou vlastně řekněme lidi, kteří jsou prostě znepřátelený proti nám. A jak můžete vidět, týpek tady našel těch 25 kapsí, takže už nese nějaký prachy. Ale tady vidíte nahoře Exploring Wasteland, 4 minuty tam je teda, jo? Tady můžete vidět různé věci. O, ten týpek jede dobře, jak má ten luck. Ten týpek jede hodně dobře. 25 kapsí, teďka můžete vidět, že sebral Hunting Rifle, což je taky dobrý. No a je tam teprve 4 minuty, život má plný, takže uvidíme, jak se mu bude dařit, no. Já si tipuju, že tam může přežít takových 10 až 15 hodin, potom chcípne, takže ho oživíme, zavoláme si ho zpátky, ale to asi až v příštím díle, to teďka tady nebudu střihat, nebudu to tady nějak prodlužovat. A k těm Vauldorům, takže právě tady najíždějí Raidři, to jsou vlastně lidi, kteří se nás snaží vlastně všechny pozabíjet, takže přijdou, snaží se vlastně rozbít tady to kolečko, řekněme, prostě ty dveře do tohohle vaultu. Jakmile to zničí, tak prostě se tady vrhnou po čemkoliv, co se tady hejbe. A potom vlastně můžete i na stráž tady nasadit takhle lidi, takhle sem pošlete. Stejně jako pracují třeba tady, tak je dáte semka a oni tam takhle chodí se zbraněma a prostě to tam hlídají, jo. A když to upgradenete, tak je tady potom takový složitější otvírání, má to prostě víc životů, ty dveře a prostě mnohem víc to vydrží, jo, takže máte prostě sekundy navíc na to, abyste se připravili na ten útok, takže, nebo na obranu na vaší straně, že jo. Tak, získal něco novýho, nezískal, dobře. Přistavit nic nemůžeme, což je škoda. Zkusíme roznožit, zkusíme tady
spřátelit další dva lidi. Podíváme se tady, tady když půjdete do tohohle Valdoru, tak tady máte takovou soupisku, řekněme. A tady máte vlastně dvelery, tady máme teda level, tady máme speciál jako buď strength, nebo perception, endurance, charisma, intelligence. Dáme si, určitě si dáme teda to charisma. Jak vidíte tady ten Scene Green, ten má charisma asi na nějaký trojce, čtyřce odhaduju. A potom tady Axel. Já si myslím, že ta Axel to byla ta, co, už teďka, co je teďka těhotná. Podíváme se na ní. Axel, ne, to není ona, dobře. Dobře. Tak to trošku mění situace, takže tady dáme Axel, tady dáme toho Sina. A můžete se spřátelit. Jakmile mají právě vyšší charisma, tak prostě všechno jde rychlejš. Rychlejš se seznámí, rychlejš vlezou do postele, rychlejš se to tam všechno vyřeší. A když mají třeba, když jsou tam dva lidi, kteří mají charisma na jedničce, tak prostě může to trvat i třeba desítky minut. Prostě tam takhle se tam houpou. Takhle tam na sebe mluví. A je to vončen, takže je vždycky důležitý, když má někdo nějaký vyšší charisma. Jak vidíte, tady ty už se vybavujou, tady to už se chytá za držku, jak se směje. Takže asi nějak takhle, no. Rovnou se můžeme podívat, co nás čeká dál, tady vlastně ve stavění. Máme tady medbay, což je hodně důležitá věc. Ta se nám odemkne, až budeme mít vlastně 14 členů v našem vaultu, nebo 14 těch dvelerů. Takže stačí jedno tady dítě, tady od týhletý ženský. Doprči, co jsem to udělal? Ne, to jsem nechtěl. Ty zůstaň tady, tady zůstaň. A bude nás teda 14, odemkne se nám tady Hlens Medbay. A to je dost důležitá věc, protože to vlastně vyrábí ty léky. A je to hlavně důležitý, když třeba pošlete někoho do Wastelandu, nabalíte ho těmahle lékama. A on když vlastně už má nízký život, tak si ten lék vlastně sám jakože vezme. A doplní se mu třeba z půlky život. A takhle jsem třeba poslal do Wastelandu týpka, nabalil jsem mu, když už jsem, že jo, lepší na tom větším účtu, tak jsem mu tam takhle nabalil třeba 30 těch healů a prostě mohl jsem ho tam nechat třeba týden a byl úplně v pohodě, jo. Tady vidíte Detective Terrifying Yao Guai. A nevím, ani jak se to čte, jo. A tady vidíte, it was a tough fight, but I killed the Yao Guai. Takže jako zabil ho, tady vždycky prostě se píše, vám se píše, co se přesně děje, máte tam prostě všechno podstatný. A takhle. Potom je tady teda Science Lab, ta zase vytváří tady ty věci, na které ty jsou zase, to je, tady máte, tady to vytváří léky a tady to vytváří zase věci proti radioaktivitě. Takže když ono se může stát, že prostě když někdo sem přijde, zaútočí na vás nebo takhle, tak tady může roznést jakože tu radioaktivitu. To stejný v tom Wastelandu, tam je to úplně to samý a pak vlastně pomalu, ale jistě umírají, protože vlastně to, ta radioaktivita jim ubližuje. No a když právě, že máte tu Science Lab a vytváříte ty věci, tak potom se vlastně tím vyléčí, řekněme, že je to taková dávka proti tomu. Potom je tady Overseer's Office, já fakt nevím, jak se to čte, odhaduju to, jo? Tak to se zase odemkne v 18 dvelerech a to je zase to, že tam jakože, tam jsme jakože my jsme tam jako ten šéf, máme tam jakože svůj kancel a o tom tak posíláme lidi na mise, přímo ve skupinách. Když třeba teďka pošlu dva lidi tady do Wastelandu, tak spolu nepůjdou, tak se buď rozprchnou nebo něco, prostě nepůjdou spolu, nebudou si pomáhat a takhle. Ale když mám tu Overseer's Office, sakra, tak když tohle prostě máte, tak můžete vlastně vytvořit tým maximálně snad o 4 těch dvelerech. A ty už si pomáhají, ty už jsou tam 4, ty už bojují ve skupině a potom třeba jdou, můžou objevit nějaký opuštěný vault, tam můžou najít různé věci, jako jsou třeba ty léky, brnění a zbraně. Jo a takhle to je vlastně zajímavý. Potom je tady třeba Radio Studio, tam si sednou takhle dva lidi, na tohle je důležitý charisma, jakože umějí s lidma mluvit, umějí jako něco dobrýho říct, že jo. A takhle vlastně k tomu našemu vaultu přivolávají třeba ty přeživší z toho Wastelandu. Co tu máme dál, potom je tady fitness room a už jsou tady takové ty věci, že si můžete vytrénovat intelligence, agility, perception, strength a takovýhle věci a to se tady takhle ustřídá. Já mám pocit, že já jsem tady u game room, jsem skončil ve svém, mám kolem 40, asi přes 45 velerů tam mám. No a nejústější věc je Nuka Cola Bottler, to vlastně vytváří tady ty Nuka Coly, které jsou doprčit, zase show, tak to je celkem vzácný jako už ty Nuka Coly potom. Tak, koukám, že jsme na tom se zdrojema úplně jsme plní teda. Týpek, žádná novinka. Každopádně, asi si zase necháme tady ty dva do dalšího dílu, jak tak vypadá.
Vím, že tady ten díl byl celkem krátkej, ale nechci to nějak dělat dlouhý, protože dlouhý let's play někoho až tak moc nezajímají. Takže já doufám, že jste si tady ten let's play užili, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já se na vás teda těším zase u další videjka, nezapomeňte napsat komentář, rady, tipy. A uvidíme se zase příště. Čus! Yeah.